klidu, Dome. Pavol, hned Pavol a dej. Zakontruješ, kontruj! Kontruj, kontruj! Dominik, kontruj! Jak se podnete kontr? To je ono, Domčo. Otočí se. Pojď, Domčo, pojď, dělej. Přední ruka dělá, Domčo, pojď, jak se pohne, pojď, teď kontr! Kontruj, za to, Jo! To je ono. Přední ruka dělá, pojď, Dominik, dělej. Přední ruka dělá, tak to je ono, Domčo. Dobře. To je ono, zabál se, pojď a zou, jak se pohnete zadní. Pojď, Domčo, to je ono. Přední ruce. Nevylítávej, on přijde, pojď. Teď je zadní. Pojď, Domčo, teď je zadní, pojď. Pojď, Dominik. Dobře. Dělej to přední rukou. Pojď, Banáne. Zakrývej se, Dome. Kontruj, ne, jak se pohne, pojď zadní. Uvolni se. Tak, to je ono, Domčo. Zakryj se. To je ono, Domčo, pojď. Zakrývej se. Zvedni ruce, Domčo, zvedni ruce, klid, on přijde. Pojď, Domčo. Zvedni ruce, to je ono. Přední rukou, šáhni si přední rukou, pojď. Zakrývej se, Dominiku. Dělej, Dominik. Zvedni ty. Pojď, Domčo, dělej více úderů. Pojď, sajstep, Domčo. Klid, Dominik. Zakryj se. Ruce nahoru. Dominik, přední rukou, držo a přední ruce, jak se pohne, sajstep. Domi, zakrývej se. Zvedni ruce, Dominik, zvedni ruce.